Vážení a milí posluchači, vítám vás u dalšího vysílání Studia Svobodného rádia Studia Berlín. Příjemný poslech vám od mikrofonu, stejně tak jako každý pátek v tuto dobu přejezdeně k chytra. Jenom pro připomenutí, Hlavní pořad bude do 20. hodiny, poté si dáme 15 minut trošku muziky a od čtvrt na devět budete mít prostor vy, naši posluchači, pro své dotazy. Své dotazy můžete posílat prostřednictvím SMS nebo volat na studiový telefon 605 760 791. A jaká jsou, jaké je dnešní téma? Tak dnešní téma je uh, stejně tak, jak bylo avizováno dopředu dlouhodobé. Uh, budeme se bavit o plánech globalistů uh, v rámci takzvaného great reset, velkého resetu. A já tady ve vysílání opět zdravím a vítám i Jirku Froňka Jirko, ahoj! Dobrý večer! Tak, než začnu, vážení posluchači, tak jenom takovou, řekněme, poznámku, protože se mi doneslo, že jsou naše nebo moje vysílání na Great Reset trošičku, řekněme, odbornější, tak já jsem trošičku změnil styl, jakým vás budu informovat. A dopředu chci upozornit, že ty plány pocházející tedy z dílny Světového ekonomického fóra, že tyto plány jsou a budou pro některé z vás možná trošku špatně stravitelné, ale jak se říká, my se musíme postavit realitě přímo do očí a proto jsem se rozhodl, že skutečně nebudu nic vynechávat a vše, co je psáno a dáno a co vyšlo z dílny Světového ekonomického fóra, vám podám přesně tak. Tak dnešním tématem je vize Světového ekonomického fóra a to, jak si představují budoucí svět, a to svět bez soukromí, majetku a pod kompletní digitální, řekněme nejen cenzurou, ale pod kompletním digitálním sledováním. Podle zprávy Světového ekonomického fóra usiluje tato globalistická organizace do roku 2030 o svět bez, jak jsem říkal, soukromého vlastnictví. Do roku 2030 toto datum není náhodné, toto datum plně koresponduje s agendou, se závaznou agendou 2030 pro udržitelný rozvoj, kterou Česká republika za vlády Bohuslava Sobotky přijala již v roce 2015. Vše to, o čem se budeme bavit, je uvedeno přímo v článku větového ekonomického fóra s názvem Vítejte v roce 2030 nemám nic. Nemám soukromí a život nikdy nebyl lepší. Tento článek jsem pro vás přeložil a samozřejmě vám ho tady posléze i odprezentuji, protože je to jeden, řekněme z takových důkazů, kam až daleko jsou schopni v Davosu zajít. Podle předpovědí, plánů a scénářů Světového ekonomického fóra by osobní svoboda a soukromé vlastnictví měly do roku 2030 z této planety úplně zmizet. To uvádí i mimo jiné Institut Ludvika Misesa, Misesa se sídlem v Auburn v Alabamě. Podle předpovědi Světového ekonomického fóra Global Future Councils bude v příštím desetiletí zrušeno soukromé vlastnictví a v podstatě i soukromí. Nadcházející vyvlastnění by šlo dokonce ještě dále, než jaké jsou představy zastánců samotného komunismu. Tedy kromě zrušení výrobního vlastnictví, to znamená uh, firem a dalších forem produkce a výroby, uh, také navíc prostoru pro soukromé vlastnictví. Světové ekonomické fórum jde ideologickou cestou, kde ani spotřební zboží již není soukromým vlastnictvím. Pokud by se budoucnost podle Světového ekonomického fóra naplnila, lidé by si museli věci pro své potřeby půjčit od státu, který by byl jediným. Vlastníkem veškerého zboží. Dodávka zboží by byla prováděna podle systému tzv. sociálních kreditních bodů. Sociální kredity jsou již dávno zavedeny v Číně. Nakupování v tradičním smyslu by spolu s nákupem soukromého zboží docela zmizelo. Každý krok, který člověk potom udělá, by byl elektronicky sledován. No a veškerá výroba by podléhala požadavkům čisté energie a udržitelného životního prostředí. Mimochodem, všechny body, o kterých my se v rámci Great Reset, Velkého Resetu, bavíme, všechny ty body jsou obsaženy právě ve zmiňované Agendě pro udržitelný rozvoj 2030. A já znovu opakuji, sobotkova vláda tuto agendu závazně v roce 2015 přijala za účelem dosažení takzvaného udržitelného zemědělství bude potom zásobování potravinami převážně vegetariánské v nové totalitní ekonomice služeb nebo jak se to jak se jí říká okruhové ekonomice bude vláda zajišťovat základní bydlení, stravu a dopravu. Zbytek si potom člověk bude muset půjčovat, jak jinak než od státu. Využívání přírodních zdrojů bude omezeno na minimum. Tam jsou samozřejmě výjimky v rámci toho tzv. Green Dealu, což je třeba litium, ale k tomu se dostaneme příští pátek. Protože příští pátek uh, uh, budu mít uh, velice zajímavého hosta a moc se na to vysílání těším. Ve spolupráci s několika klíčovými zeměmi by globální agentura stanovila cenu za emise CO2 na tak extrémně vysokou úroveň, aby použití vlastně těch uh, uh, přírodních zdrojů uh, zabránila. A tady je, se myslí hlavně například uh, ropa. Jinak uh, Jirka uh, k tomu má teďkon uh, v souvislosti s, čím, o čem, s tím, o čem my zde hovoříme, tak Jirka k tomu má uh, aktuální zprávu z České republiky. A uh, Jirko, já ti teďkom poprosím, aby si uh, se vyjádřil k tomu, co se teďkon v České republice událo. Jo, já bych na úvod, vzhledem k tomu, že mimořádně teda vznikl jakýsi ten návrh o mimořádných opatřeních při epidemii o nemocní COVID-19 a o změně některých souvisejících zákonů. Otevřel jsem si tento návrh, vzhledem tomu, že prošel, tak asi pro, prošel vlastně v úplném znění, v kterém byl předkládán. Pokud, pokud by uh, jsme se podívali na paragraf 2, tak uh, který nám jasně v podstatě stanoví, že Ministerstvo zdravotnictví může za účelem likvidace epidemie COVID, jo, likvidace. V zákoně je uvedeno slovo likvidace. To mi přijde poměrně dost uh, takový, řekněme, neprávnický, jo, nicméně uh, tento zákon dává ministerstvu zdravotnictví, respektive jejímu ministrovi, absolutní klíč vlastně k mimořádným opatřením, které nebudou potřeba už pomocí nouzového stavu nějakým způsobem nařizovat. Tohle je absolutní prostě podle mě a podle mého názoru, je to absolutní zásah do ústavy, do svobod a prostě do celkový, dokáže ochromit Celkově život v podstatě v republice. Jo, jsou tam všechny zmíněná opatření, které v podstatě teď fungují, tak jsou přenesený už na ministerstvo. To znamená, že už nebude potřeba asi řešit moc ústavu. Nakonec nebude potřeba ani parlament a prostě nějaký ústřední správní úřad, který ministerstvo je tak bude si libovolně jo, pro tu údajnou likvidaci toho covidu a té epidemie no tak si bude libovolně prostě dělat co chce jo? takže tím se v podstatě obejde všechno ostatní jo? samozřejmě očekávám, že tento zákon bude i dál novelizován věřím, že do budoucna krom těch likvidačních pokut, které, které, tam jsou vyměřené pro říšníky, tak uh, se může taky stát, že tam bude za chvíli uh, třeba jako nějaký uh, trest v podobě nápravního zařízení, jako to mají sousedi v Německu, jo, po případě... Myslíš po případě... karanténní tábory? Myslím, myslím tyto karanténní tábory, ale věřím tomu, že do budoucna budou jo, nápravnými, aby, aby to tak jakoby nevyznělo. Jo. Po mm -hmm. případě naše občany, pokud to v Čechách nebude možné zřídit, tak můžou posílat do Německa na převýchovu, což už tady. Jo, to už tady jednou, jednou bylo. Se, jednou tady bylo. Jo, nevěřil jsem, že by něco takového eventuálně se mohlo opakovat, ale teď jsme tomu blíže a blíž. Jo, takže jsem, jsem, poměrně z toho v šoku, zklamaný, ale je jedna jediná věc mě těší, teda tak, jo, že některé poslanecké strany a jednotlivci tak se vlastně vyjádřili proti tomuto návrhu, konkrétně pak SPD, Trikolora a Nezařazený, což je vlastně blok okolo pana Volného, takže je, je vidět, že aspoň špetka rozumu ještě v tom parlamentu zůstává. Jo, otázka je, na jak dlouho, no. hmm. to bohužel. Já jsem Jirko slyšel, že ještě to ale musí projít Senátem. Je to tak? Hmm. Ano, je to tak. Musí to i podepsat prezident, ale hmm. já si myslím, že vzhledem k té uh, v strašný potřeby ochránit všechny, Občany jo, před, před virem, hmm. tak věřím tomu, že oni to podepíšou, že s tím asi problém mít nebudou. A pokud ani takový zákon nebude schopný zrušit ústavní soud, anebo prostě to neudělá hmm. byť, byť na návrh no tak pak uh, absolutně v podstatě nepotřebujeme ani ústavu, jo, mm. pokud, pokud poslanecká sněmovna pak si může protlačit jakýkoliv zákon, mm. jo, a ústavní soud řekne, jo, v pohodě, hlavně, hlavně, aby ochránili, jo, všechny ty rizikové skupiny a to, tak, tak proč ne, no, tak jo, potom, potom to bude tak vypadat možná tady hůř než někde v nějakých zemích Afriky, jo. Mm. Já jsem ve středu právě, promiň, že tě skáču do řeči, já jsem ve středu právě eh, taky zmiňoval v jedné zprávě tady z Německa, že v podstatě tady v Německu se taky eh, vstoupil v platnost další zákon, který vlastně, eh, který vlastně eh, utvrdil eh, pravomoce eh, pro to, aby mohly eh, tyhle, cty, eh, řekněme, nařízení a restrikce a a lockdowny a různý uh, tyhle ty prostě opravdu restriktivní nařízení být, uh, být vyvolávány uh, v podstatě kdy, uh, kdykoliv a uh, to velice jednoduše. My vidíme, že ta, uh, uh, že ty postupy jdou vlastně napříč, uh, řekněme Evropou, ale já srovnávám hlavně teda Českou republiku a Německo, že jdou opravdu ruku v ruce a opět se potvrdilo uh, to, uh, co já tvrdím už od roku 2015 a za co mě před pěti lety lidi málem ukamenovali a to, že prostě v Německu uh, se něco upeče a za chvilku se to přenese uh, do České republiky. Samozřejmě vše to musím zdůraznit vše, co jde proti lidem, ne pro lidi. Takže to je jedna věc. Druhá věc. Eh, likvidace, Jak si to tam nazýval? Likvidace kor koronaviru? Likvidace epidemie. No, likvidace, ne, likvidace epidemie. Tady nejde <hým> o likvidaci epidemii, tady jde samozřejmě o likvidaci, o likvidaci řekněme, firem a malých středních podnikatelů. To je prostě víc než jasný a víc než evidentní, protože ten argument jeden jediný a naprosto postačující je jasný. Každý, téměř každý střední nebo malý podnikatel dokáže udělat a nebo uh, udělat stejně taková opatření, jako ty velký nadnárodní řetězce. A dokonce, v mnoha případech i lepší uh, ty opatření, tedy k zabránění tý in, k šíření té infekce, než dokonce ty korporace. Tady v Německu si stěžovali na uh, uh, tady v, uh, odbory na to, že uh, vlastně malí podnikatelé že byli mnohem lépe, řekněme, připraveni a měli mnohem lepší ty opatření než ty velké korporace. Tam třeba chyběly u těch velkých korporací nebo řetězců chyběly tam ty dezinfekce u, u východu, chyběly tam chyběly tam, řekněme, spoustu dalších věcí na, na rozdíl od těch malých, kteří toto nabízeli. A poskytovali a dokonce poskytovali spoustu věcí i na drámec vlastně a přesto museli uzavřít. Je to jednoduše jasná a cílená likvidace malých a středních podniků. A ta progrese bude v zájmu e, prosazení plánů e, Great Reset prostě pokračovat. To je více než jasné. Tak můžeš pokračovat, promiň, že jsem tě do toho skočil. Ne, v pohodě. Já si, já si myslím v podstatě to tež. Jo, jen, jen to, že se všechno přesouvá z Německa, tak ano, jo, ale většinou to dělají tak, jakože pomocí legislativy Evropské unie, jo, že prostě vydávají nějaké nařízení, které jsou přímo aplikovatelné, jo, potom teda směrnice, které má doplňují ty naše zákony. Já si myslím, že jo, prostě pokud, pokud Evropská unie přijme prostě nějaké jednotné nařízení, že prostě ministerstvo jakýkoliv, byť se bude jmenovat třeba ministerstvo pravdy, bude moc takhle nějak uzavřít stát, no tak prostě to bude. A my s tím teď momentálně nejsme schopni nic udělat. No, jo. Ale to tady, je... tě, tady tě trošičku poopravím, protože uh, uh, Evropská unie nebo Brusel uh, v rámci uh, zdravotní péče a zdravotnictví nemá uh, v podstatě žádný pravomoce. To je v pravomoci těch. Uh, členských států, jo, to je jedna z věcí, kam ten Brusel zas až, nebo v podstatě skoro vůbec, samozřejmě zasahovat nemůže, jo, ale souhlasím s tebou, většina těch, většina těch nařízení a těhle z těch různých věcí, tak pochází samozřejmě z Bruselu. Hmm. No, co no, co není, asi v podstatě může být, jo, mm -hmm. jako, ale, jo, to vidíme, jak Brusel pracuje, takže... Tak, je to tak. Tak, Jirko, máš tam k tomu ještě něco dál, nebo já tady budu pokračovat, já? když tak? Jo, když tak pokračuju. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak, Světové ekonomické fórum v čele s Klausem Švábem tedy otevřeně nemajetnost lidí podporuje. Již 10. listopadu v roce 2016 Světové ekonomické fórum publikovalo v časopise Forbes e, právě e, s článkem, e, pardon, e, článek s názvem e, Vítejte v roce 2030, nic nevlastním, nemám soukromí a život nikdy nebyl lepší. Tak, jak jsem to zmiňoval. Příspěvek. E, nebo víte co? Já vám ten příspěvek potom uh, přečtu celý. Institut Ludvíka Misesa vysvětluje, jak lze přimět lidi, aby přijali tento nový systém, tuto, jak jsem zmiňoval již v předchozích dílech, novou normalitu. Návnadou, která má přilákat masy, je zajištění komplexní zdravotní péče a zaručeného základního příjmu. Sponzoři Velkého resetu slibují svět bez nemocí. Farmaceutické firmy se jdou samozřejmě přetrhnout o to, která z nich vyrobí lepší a účinnější vakcíny, na které mnoho lidí čeká v domnění, že jim snad zaručí nesmrtelnost. A to nehovoříme jen o koronaviru. Dalším lákadlem je mimořádně atraktivní příslip, Zmiňovaného univerzálního základního příjmu, a to zejména pro lidi, kteří si jež v nové digitální ekonomice nenajdou zaměstnání. Je to logický, protože záměrem, záměrem vlastně velkého resetu je digitalizace a řekněme, i robotizace. Takže tady je jasný, že spousta lidí o to zaměstnání přijde. Dosažení základního příjmu a hanba žádat o sociální dávky se používá jako návnada pro získání podpory pro chudé. Aby bylo možné základní příjem zavést do ekonomiky, muselo by dojít k vyrovnání mzdových rozdílů, k poptávce občanů. Po bezhotovostní společnosti se použijí technické postupy převodu peněz od státu. S digitalizací všech peněžních transakcí bude registrován každý jednotlivý nákup, což se ve velké míře děje již dnes. Ve výsledku by měly vládní agentury neomezený přístup k důkladnému sledování toho, jak jednotlivci utrácejí peníze, co a za kolik nakupují. Univerzální základní příjem v bezhotovostní společnosti by vytvořil podmínky k prosazení sociálního úvěrového systému a poskytl mechanismus pro sankcionování nežádoucího chování nebo lidí s nežádoucím chování. No a to se dostáváme právě eh, eh, tam, odkud tyto myšlenky nebo kde už jsou tyto myšlenky nebo tyto postupy dávno v provozu. No a to je samozřejmě Čína, ono to není žádným překvapením, protože Čína je hlavním hráčem na poli, řekněme, v Davosu toho ekonomického světového ekonomického fóra. Dystopický a kolektivistický charakter těchto projektů a plánů je výsledkem odmítnutí svobodného kapitalismu, do nějž spadá i svobodné podnikání samozřejmě. Vytvoření takzvaného lepšího světa diktaturou je mu naprostým opakem. Nikoliv menší, ale větší ekonomická prosperita je odpovědí na současné problémy. Proto potřebujeme více volných trhů a méně vládního plánování. Je nutné dodat, že svět je stále zelenější a pokles tempa růstu e, globální populace již začal probíhat. O tom se ale samozřejmě nemluví. No a právě tyto trendy jsou přirozeným důsledkem vytváření bohatství prostřednictvím volných trhů. E, samozřejmě. E, Samozřejmě, že spousta lidí dnes, když slyší slovo kapitalismus, tak se jim ježí, řekněme, hrůzou vlasy na hlavě, ale na druhou stranu, ono v podstatě od roku 1992, a my jsme o tom mluvili, tuším, v prvním vysílání, tak on tady ten kapitalismus minimálně spravedlivý nebyl. A to díky uh, Billu Clintonovi, který v roce 1992 uh, udělal ten obrovský podvod uh, a vlastně prorazil tu ochranu, uh, která, uh, která uh, vlastně držela spekulanty uh, dál od, uh, řekněme, kriminálního uh, jednání a provedl to, že v podstatě propojil nebo spojil investiční banky s bankami, s bankami spořícími. A to otevřelo dveře právě různým spekulantům, kteří potom na tom začali vydělávat obrovský peníze, v podstatě okrádat nebo vykrádat nejen jednotlivce, ale i celý státy. No a tím jsme se dostali do situace, kdy dneska máme v oběhu. V podstatě tuším, že jsem říkal šestkrát víc peněz, než je skutečná, řekněme, než by měl být ten skutečný počet. Tak, ještě k tomu roku 2030, tak teď jsem si spontánně vzpomněl, není to tak dávno, co Emmanuel Macron se do médií zmínil, nebo média psala o tom, že do roku 2030 mají v plánu francouzi v podstatě úplně zrušit výrobu dízlových a benzínových. Aut a vyrábět jenom elektrická. Takže to jenom, to jenom k doplnění. Institut Ludvika Misesa poté dospěl k jasnému závěru. Světové ekonomické fórum a jeho související instituce v kombinaci s hrstkou vlád a některými technologicky vyspělými korporacemi chtějí vést svět do nové éry právě bez majetku. A bez soukromí jde o hodnoty, jakými jsou individualismus, svoboda uh, a tzv. hledání štěstí, které je třeba odmítnout ve prospěch kolektivismu a zavedení společného dobra, definovaného samozvanou elitou technokratů. To, co se prodává veřejnosti jako příslip rovnosti, a udržitelnosti životního prostředí je ve skutečnosti brutální útok na lidskou důstojnost a samozřejmě na svobodu. Místo použití nových technologií jako nástroje zdokonalování se Great Reset nebo Velký Reset eh, snaží využít technologické možnosti jako nástroj jednoduše řečeno zotročení. V tomto novém světovém řádu je stát jediným vlastníkem všeho. Ono samozřejmě, eh, eh, po, asi podle, eh, řekněme, právně ano, ale eh, tím skutečným vlastníkem, tak eh, to jsou v podstatě eh, ti globalisté. A co přesně? stojí ve zmiňovaném článku Forbes z roku 2016. Takže teď se dostávám k tomu článku. Vítejte v roce 2030, vítejte v mém městě, nebo bych měl říci našem městě. Nic nevlastním, nemám auto, nemám dům, nevlastním žádné spotřebiče, ani oblečení. Může se vám to zdát divné, ale v tomto městě to pro nás dává dokonalý smysl. Všechno, co jste považovali za produkt, se nyní stalo službou. Máme přístup k dopravě, ubytování, jídlu a všem věcem, které v každodenním životě potřebujeme. Jedna po druhé se všechny tyto věci staly svobodnými, takže nakonec nemělo smysl, abychom toho hodně vlastnili. První komunikace se stala digitalizovanou a pro každého zdarma. Poté, co se uvolnila čistá energie, tak se věci začaly rychle hýbat. Cena dopravy dramaticky poklesla. Už pro nás nemělo smysl vlastnit auta. Protože jsme mohli během několika minut zavolat vozidlo bez řidiče nebo létající auto na delší cesty. Začali jsme přepravovat mnohem, organizovanější a ko, mnohem organizovaněji a koordinovaněji, když se veřejná doprava stala snadnější, rychlejší a pohodlnější než auto. Nyní nemohu uvěřit, že jsme bezmyšlenkovitě přijímali dopravní zácpy. Nemluvě o znečištění ovzduší ze spalovacích motorů. Na co jsme mysleli? Prosím vás, to není moje vyjádření, to je citace toho článku, aby si někdo nemyslel, že jsem se náhodou zbláznil. <laughs> Někdy, když jdu navštívit některé ze svých přátel, používám kolo. Baví mě cvičení a jízda. Nějak to přiměje duši, aby přišla na cestu. Zvláštní, jak se zdá, že pro některé věci nikdy nestratím nadšení. Chůze, jízda na kole, vašení, kreslení a pěstování rostlin. Dává to dokonalý smysl a připomíná nám to, jak se naše kultura vynošila z blízkého vztahu k přírodě. V našem městě neplatíme žádný nájem, protože náš volný prostor využívá někdo jiný, Kdykoliv jej nepotřebujeme. Můj obývací pokoj, když tam nejsem, se používá pro obchodní jednání. Jednou za čas si pro sebe rozhodnu vařit. Je to snadné. Potřebné kuchyňské vybavení je u mých dveří doručeno během několika minut. Vzhledem k tomu, že se doprava uvolnila, přestali jsme mít všechny ty věci nadspané v našich domovech proč nechat v našich skříních napěchovaný výrobník těstovin a krepový vařič? Můžeme si je jen objednat, když je potřebujeme. To také usnadnilo průlom oběhové ekonomiky. Takže tady už se dostáváme, tady už se dostáváme k tomu propojení s tou s novou formou ekonomiky. Když se z produktů stanou služby, Nikdo nemá zájem o věci s krátkou životností. Všechno je navrženo pro odolnost, opravitelnost a recyklovatelnost. Materiály v naší ekonomice rychleji obíhají a lze je snadno přeměnit na nové produkty. Problémy životního prostředí se zdají být vzdálené, protože používáme pouze čistou energii a čisté výrobní metody. Vzduch je čistý, voda čistá a nikdo by se neodvážil dotknout chráněných oblastí přírody, protože představují obrovskou hodnotu pro náš blahobyt. Ve městech máme spoustu zeleně a rostlin a všude spoustu stromů. Stále nechápu, proč jsme v minulosti betonovali všechna volná místa ve městě. Tak já to tady trošku přeruším, protože já jsem dneska dostal uh, další newsletter uh, přímo z World Economic uh, Forum. A uh, tam byl jeden příspěvek, který se uh, týkal uh, právě uh, této zelené politiky. A vážení posluchači, představte si, že Světová banka poskytla několik miliard dolarů. Pákistánu na zelené projekty. S odůvodněním, že to tam v podstatě dopomůže několika desetitisícům lidem k práci. Takže to jenom na okraj. A samozřejmě, samozřejmě je jasné, že toto Jde i z našich peněz. A teď je jedno, jestli tady z Německá nebo z České republiky. Tak já pokračuji v tom článku. Na kupování opravdu si nepamatuji, co to je. Pro většinu z nás se to změnilo ve výběr věcí, které nebudeme používat. Někdy mě to baví a někdy jen chci, aby to algoritmus udělal za mě. Zná můj vkus lépe než já. Když al a roboti převzali většinu naší práce, najednou jsme měli čas dobře se najíst, dobře spát a trávit čas s ostatními lidmi. Koncept dopravní špičky už nemá smysl, protože práci, kterou děláme, lze provést kdykoliv. Opravdu nevím, jestli bych to už nazval prací. Je to spíš jako čas na myšlení, čas na tvoření a čas na vývoj. Na chvíli se všechno změnilo v zábavu a lidé se nechtěli obtěžovat obtížnými problémy. Teprve na poslední chvíli jsme zjistili, jak využít všechny tyto nové technologie pro lepší účely, než jen pro zabíjení času. Nejvíce mě znepokojují všichni lidé, kteří nežijí v našem městě. Ty, které jsme cestou ztratili. Ti, kteří se rozhodli, že se toho stalo příliš mnoho. Celá tato technologie. Ti, kteří se cítili zastaralí a zbyteční, když roboti a AL převzali velkou část našich pracovních míst. Ti, kdo se naštvali na politický systém a obrátili se proti němu. Žijí různé, a teď poslouchejte, žijí různé druhy životu mimo město, Některé z nich vytvořily malé samozásobitelské komunity, jiní zůstali v prázdných a opuštěných domech v malých vesnicích z 19. století. Uh, Tady už to předznamenává, ten článek je dost futuristický, ale on, už, ale on naprosto koresponduje samozřejmě s tím, co oni mají v plánu. A oni vědí, že ne všichni lidi se nechají, řekněme, týdle totální kontrole a řekněme tomu totálnímu začlenění do týdle tý nový normality, že se tomu jednoduše podrobí. Oni to vědí, a tady už samozřejmě je, nebo z tohohle z toho vyplývá, že tady budou lidé, kteří budou žít takzvaně na okraji společnosti. A pro ně prostě je ta budoucnost takhle, řekněme, nalinkovaná. Jednou za čas mě naštve, že nemám skutečné soukromí, kam nemůžu jít a nebýt přitom registrován. Vím, že někde je zaznamenáno všechno, co dělám, myslím a o čem s ním. Jen doufám, že to proti mě nikdo nikdy nepoužije. Celkově vzato je to dobrý život. Mnohem lepší než cesta, po které jsme šli, kde se ukázalo, že jsme nemohli pokračovat ve stejným, uh, se stejným modelem růstu. Děli se všechny tyto hrozné věci. Nemoci životního stylu, Změna klimatu, uprchlická krize, zhoršování životního prostředí, úplně přetížená města, znečištění vody, znečištění ovzduší, sociální nepokoje a nezaměstnanost. Ztratili jsme příliš mnoho lidí, než jsme si uvědomili, že můžeme dělat věci jinak. Tak. A teď dobře poslouchejte, vážení posluchači, protože tento blok. Byl napsán před výročním zasedáním světove, uh, Světových ekonomických rad v rámci Světového ekonomického fóra. A napsala je Ida Auken, což je, uh, řekněme, v překladu mladá globální vůdkyně, Jung Global Leader, a členka, pozor, Rady pro globální budoucnost měst a urbanizace světového ekonomického fóra. Takže samozřejmě pro spoustu lidí jsou takovýhle zprávy dnes ještě nestravitelné, protože spousta lidí si myslí, že všechno se vrátí tam, kde to bylo. Páč pro lidi je nepředstavitelný. Nepředstavitelný, že by mělo přijít něco nového, jiného. Lidi, bohužel si za těch 30 let, co si budeme povídat, vznik, zvykli na nějaký svůj životní standard. Teď se bavím o té střední třídě na svůj životní standard, na určitý pří, přísun, pravidelný přísun peněz, na samozřejmě svůj životní styl. A je pro ně nepředstavitelný všechno tohle v podstatě překopat, když to tak řeknu. Ale uh, ta, jak psal Klaus Schwab v té knížce Great Reset, tak uh, ono už se to nikdy nevrátí. Nikdy. Ten, řekněme, pro některé lidi blahobyt, tak ten skončil. Ten prostě skončil. Za prvý, protože ekonomika je úplně v háji, globální, to jako o tom vůbec nemusíme diskutovat. A za druhý proto, protože se pomalu, ale jistě dostáváme do područí globálních šílenců. Když to dá, já se neobávám to takhle, takhle říct. Jirko, co na tenhle ten blok z roku 2016 říkáš? No, je to... Je to řekněme, spíš taková jakoby, asi jako pohádka, no, mm -hmm. jako, by, jo, jakoby hezký, hezký vybarvení, takový odporný reality, no, ale uvidíme, tak jako pro, pro, někoho to má asi kouzlo, no. no. pro někoho to má kouzlo, ono, to kouzlo se začne vytrácet tím, až lidi v podstatě začnou pocitovat, že Tohleto kouzlo se stává, se stává realitou. Hmm. Eh, jinak mimochodem ještě k těm, ještě k těm domům, eh, nebo k tomu bydlení. Tak eh, Frankfurt, eh, pardon, Hamburg, eh, německé město Hamburg, eh, ty už eh, zakázali výstavbu eh, osobních nebo rodinných domů tam už to není možné. A zhruba před dvěma týdny v jednom článku právě na tom, e, ekono, e, z toho ekonomického e, světového ekonomického fóra jsem se dočetl, že domy se budou stavět velkokapacitní, v podstatě tak, jak se za socialismu stavěly paneláky, tak se budou stavět velkokapacitní, ale tady pozor, s tím, že pouze, řekněme, z biologicky nezávadných materiálů. Jo, a oni tam samozřejmě popisují, jak obrovský peníze sypou do firem, které právě přešly na ty nové technologie, které vlastně... Když to řeknu zjednodušeně, čistí ty stavební materiály, které jsou vhodné potom pro další recyklaci a tak, dále a tak dále. Takže oni ty plány jsou jako skutečný. To prostě není žádný výmysl. Hmm. Jako můžu No jasně. Něco? Jenom, je? jo, ono, ono samozřejmě, jakoby, ano, ty materiály se recyklují, ale každý. Každý člověk ví, že ty recyklované materiály pak mají úplně jiné vlastnosti než ty původní, jo. Hmm. Jo, nemusíme chodit tak daleko, může, můžeme jít, že jo, k petkám, jo. Vem si, že, že petflašky, pokud se recyklují, tak v podstatě už se pak nedají používat znovu jako na flašky, protože už nemají prostě tu odolnost, nemají ty vlastnosti, hmm. jo. Takže, takže pak v podstatě... Tohleto kolečko, ekologický, ekonomický, tak se přesouvá vlastně do Asie. Čína před lety už tohleto zrušila, aby se stala vlastně popelnicí pro použitý plasty. Jo? Mm -hmm. Takže naši, řekněme, finanční elity, tak... Si sehnali jinou zemi, hmm. že? jo? Posílají to do Malajzie, jo? A oni v podstatě nejsou schopní to recyklovat, takže dělají to dvěma způsoby. Jo, jedním způsobem je, že to zahrabávají, prostě zakopou a hmm. asi budou čekat. No a takový e, rychlejší řešení tak je zapálit, jo? Takže yeah. Uh, už dříve existovaly třeba v Číně, když to ještě pálili tam, tak byly vesnice v podstatě, kde místo kašny, náměstí, jak máme my, tak oni měli prostě haldu bordelu s petlahví hmm. a prostě tak nějak furt udržovali tam ten táborák. Jo. Jo. No a, a vlastně z toho dokumentu potom, který byl opravdový, jo, byl natočený, bylo to dokonce i v televizi jo, tak vlastně se zjistilo, že nejstaršímu je tam téměř teda 40 let, jo, to bylo vlastně v podstatě místní stařešina, hmm. lidi se víc, víc, jak prostě nedožívali, jo, to, že každý druhý měl rakovinu, nádory a já nevím co všechno, jo, nebo že prostě se jim rodili fyzicky, jo, postižený děti, no tak to tam v podstatě neřešili, jo, a dneska tohleto, Přesouvají zase dál, takže jo, já moc úplně tuhle kolečkovou, ekologickou ekonomiku nevnímám pozitivně, protože v důsledku v podstatě my se zbavíme odpadu, ale zase jinde na planetě, tak jo, bohužel ty lidi trpí. Jo, tím. No, jo, no, tak takže proto, proto pro mě to byla pohádka, jo, to, co jo. si čet, jo, je to krásná pohádka, my si vyčistíme bordel, ale jiný to prostě zabije, jo. No no, tak samozřejmě, vždycky něco je na úkor něčo, ale oni to ty globalisti mm -hmm. prostě popírají tohleto, jo. To je, to je na tom to nejhorší, že uh, ty, ty ideologie, podle kterých oni jdou, tak oni jsou zřejmě přesvědčeni o tom, že jako stoprocentně to bude fungovat. No nebude, uh, jo, my to víme, ale uh, bohužel tady je problém, tady je problém ten, že oni se to... Za každou cenu snaží prostě protlačit. Mimochodem, já ještě jenom připomenu, že Světový ekonomický fórum uh, o, uh, o uh, té nemajetnosti, jo? jak je skvělá nemajetnost, tak přímo Světový ekonomický fórum o tom vytvořilo video, ale oni ho potom smazali, protože. Zbudilo spoustu nesouhlasných reakcí, samozřejmě. A hlavně z toho důvodu, že to video obsahuje a propaguje nemajetnost jako něco dobrého. A já to video samozřejmě mám, takže ho potom lidem nazdílím třeba na Facebooku nebo někde. Takže to jenom pro doplnění ale protože se nám tady trošku krátí čas, tak já tady mám ještě to druhý závažný téma a to je digitální kontrola. A to už se nebudeme bavit v oblasti futuristický, ale v tom, co je nyní a co už bylo uděláno. Budeme se bavit o takzvané digitální identitě. Pojďme se tedy nyní podívat na to, co mají největší světové společnosti na mysli, pokud jde o digitální identitu požadovanou Světovým ekonomickým fórem v rámci Great Reset. Kromě společnosti Microsoft, která je v současné době třetí nejcennější společností na světě a nadace byla a Melindy Gatesových, je v rámci Světového ekonomického fóra velmi aktivní také poradenská společnost pro zprávu Accenture. Společnost Accenture spolu s OSN požadují, aby se digitální identita stala lidským právem. Za tímto účelem společnost pracuje na různých projektech v rámci Světového ekonomického fóra. Na samitu Světového ekonomického fóra v roce 2018 byl zahájen projekt, Známá digitální identita cestovatele nebo projekt KTDI, ve kterém je sledována a ukládána úplná cestovní historie člověka. Tato technologie se dnes již částečně používá. Od začátku roku 2020 dostávají cestující, kteří využívají leteckou dopravu mezi Nizozemskem a Kanadou, při odbavení přednost a jsou také rychleji odbaveni v případě, pokud si dobrovolně vytvoří digitální identitu a digitálně uloží potřebné cestovní doklady zpracování pak se stává pouze z biometrického rozpoznávání a automatického digitálního ověření dokumentu. Uh, Aliance digitální identity s názvem ID 2020 má ještě komplexnější přístup. mimochodem... Uh, Můžete si najít informace, stručný popis této neziskové organizace globální je i na Wik Wikipedii. V souladu s tím by každý člověk na Zemi měl dostávat celosvětově platnou a přizpůsobenou digitální identitu spojenou s biometrickými údaji po celý život. ID 2020 plánuje kromě státních systémů také nadnárodní digitální identitu. Všechny informace o jednotlivci, jako jsou osvědčení o školení a očkování, finanční stav, účty na Facebooku a data vytvořená například chytrým telefonem, by měly právě společně zde. Splynout. Nevládní nezisková organizace ID 2020 nebo 2020 byla založena v roce 2017 pěti společnostmi v sídle OSN v New Yorku. Těmito zakládajícími členy jsou. A teď poslouchejte. Vakcinační aliance Gavi, Rockefellerova nadace, Microsoft zmiňovaná Accenture a Ideo.org. Aliance ID2020 je rovněž financována těmito pěti subjekty. Všechny tyto instituce jsou navzájem propojeny a všechny jsou více či méně napojeni na zdravotnický průmysl. Očkovací aliance Gavi byla založena a financována nadací Bila a Melindy Gatesových. Společnost Gavy byla mimo jiné kritizována za propagaci vysokých cen očkování například. A teď další, další bomba. Členy Gavy jsou UNICEF, nadace byla a Melindy Gatesových a Světová banka. Po nadaci byla a Melindy Gatesových je Gavy. Také největším dárcem Světové zdravotnické organizace VHO. Rockefellerova nadace je rovněž aktivní ve zdravotnictví a výzkumu. S pomocí vlastního finančního fondu nadace byla vyvinuta vakcína proti žluté zimnici. S dalším méně fila... jo, v dalším méně filantropickém programu, který nadace provozovala, bylo 800, tě, 800 těhotným ženám podáno radioaktivní železo, a to bez jejich souhlasu. Následkem toho údajně zemřeli tři děti. IT poradenství Accenture je poskytovatelem itprohealthcare.gov od roku 2014. Tato webová stránka amerického ministerstva zdravotnictví nabízí zdravotní pojištění podle zákona o ochraně pacientů a dostupné péče, známého také jako Obamacare. Pátým zakládajícím členem ID 2020 je IDEO.org. IDEO.org založila designová společnost IDEO která zase navrhla inzulínové pero a transportní systémy pro transplantace ledvin. ID2020 se již dnes používá. V září 2019 organizace ID2020 a vláda Bangladéše oznámili zavedení digitální identity v souvislosti s očkovacími certifikáty v rámci programu GAVI do února 2020 byly takové digitální identity vytvořeny pro 100 milionů dětí a byly sem zaznamenány odpovídající údaje o očkování. Takže a, ta digitální kontrola nás samozřejmě, a, nebo ne samozřejmě, ale zřejmě a, čeká a nemine. My se tomu a, asi nevyhneme KOR, když se nám z největší pravděpodobností po příštích volbách dostanou do vlády Piráti, kteří samozřejmě digitalizaci velice podporují. Ona by nebyla špatná, nebo ona má spoustu výhod samozřejmě, ale pokud si člověk přešle takovýhle propojení kdo by měl mít k těm údajům přístup a kdo v podstatě zatím stojí, tak samozřejmě, samozřejmě je jisté, je jasné, že tam k tomu zneužívání těch osobních dat na globální úrovni bude docházet naprosto masivně. A jenom k tomu dodám ještě poslední věc. Já se vůbec nedivím, vůbec, že bývalý prezident nebo prezident USA Donald Trump přestal VHO financovat. Vůbec se tomu nedivím. Tak, Jirko, máme tady poslední tři minutky do konce první hodiny. Máš k tomu ještě něco? No, já jenom, jak jsi mluvil o tom v podstatě provázanosti, tak mě jenom tak napadlo k té ekonomické otázce, tak vlastně v podstatě, jak je <coughs> ekonomika sdílení, mm -hmm. tak jeden ředitel společnosti, konkrétně Robin Lee, jo, je to předseda představenstva a generální ředitel společnosti Baidu, Jo, konkrétně tohle je nadnárodní čínská společnost, která se e, zabývá technologií mm -hmm. jo, a specializuje se na i vývoj e, internetových služeb a umělé inteligence. Mm -hmm. jo, společnost Baidu. Jo, každý si to může dohledat. Jo, a vlastně v podstatě její ředitel e, tvrdí, že myšlenka ekonomiky sdílení je dost podobná myšlence komunistické společnosti. Jo? A ono to tak opravdu je, protože komunismus uplatňuje distribuci podle potřeb. Uh -huh. Jo? A princip sdílení, nikoli vlastnictví, říká to samé ve stejném duchu. Jo, mm -hmm. Protože umožňuje lidem uspokojovat své potřeby sdílením bez využití zdrojů. Jo? Mm -hmm. A v podstatě oni nechtějí zůstat pouze, pouze u těch materiálních hodnot, o kterých jsme se bavili: sdílení bytů, aut a podobně, ale oni chtějí právě i sdílet uh, v rámci té umělé inteligence i veškerá data, mm -hmm. veškeré informace, které vlastně. V podstatě jsou. Jo? Takže řekněme, že bude existovat nějaký v úzovkách nadnárodní počítač, ve kterém prostě budou zanesené třeba zdravotní karty všech lidí. Jo? Prostě, mm -hmm. jo. A to prostě dělá obrovskou díru jo? v podstatě napří celým světem, aby mm -hmm. kdokoliv mohl kdykoliv, jo, využít tyhle ty informace ve svůj prospěch. Ať, ať to jsou různé ty společnosti, o kterých jsi hovořil, jo, Bill Gates a podobně, mm -hmm. jo, jo, ty jejich různé spolky a, a takový, řekněme, jo. Tady k tomu bych jenom doplnil, dobře, že si to hmm. naznačil, protože tady uh, Bundestag samozřejmě, německý Bundestag, uh, uh, vlastně odsouhlasil zákon, kde lze tuto, tuto jednotnou, toto jednotné ID jako používat, nebo prostě no, používat, řekněme, a přesně, přesně vlastně ta kritika zazněla tak, jaký tady popisuješ ty a ano, Plánem uh, je uh, v, uh, vlastně ten globální svět skutečně, uh, nebo všechny lidi v tom globálním světě uh, vlastně aby měli tyhle ty elektronické ID mm. a aby to bylo koncentrované právě na jednom místě. Mm. Tak uh, já máme tady 8 hodin. Uh, já teď vyhlásím 15-minutovou přestávku a po 15-minutové přestávce naši posluchači mohou psát SMS, už nám jich tady pár přišlo, a nebo volat na studiový telefon 605 760 791. Já ho zopakuji, 605 760 791. Tak, já teda teď pustím nějakou hudbu na 15 minut a za 15 minut se tu opět setkáme. Tak vážení posluchači, hodinka nám uplynula. Já zdravím ještě jednou ve vysílání Jirku. Jirko, slyšíme se? Ano, slyšíme, ahoj. Tak, výborně. A nyní tedy nastal čas pro vaše dotazy buď to SMS-kami a nebo můžete volat přímo do studia na studiový telefon 605 760 791. Tak já ještě jenom a, doplním jednou takovou krátkou zprávičkou, protože v tom newsletteru z toho Světového ekonomického fóra jsem dostal jednu zprávu nebo jeden odkaz na článek a to je pozitivní zpráva. Kde, uh, si, uh, svět, uh, kde si toto ekonomické fórum uh, stěžuje v uvozovkách na to, že některé zúčastnění se začínají odklánět od těch původních uh, řekněme, plánů a že by všichni měli ve zkratce táhnout za jeden provaz. Takže, jak je vidět, čím uh, více, nebo progresivněji postupují, tak tím se začínají i oni sami zřejmě mezi sebou dohadovat, a je tedy, jak říkám, pozitivní, že tam nepanuje úplně stoprocentní schoda. Já doufám, že tenhle ten trend bude pokračovat. Tak, máme tady nějaké zprávy, tak hned se do toho pustíme. Dobrý večer, pánové, hovořili jste o čipování zrušení peněz kreditním systému. Doporučil bych posluchačům film Vyměřený čas, kde tvůrci ukazují, jak by mohla taková budoucnost jako jakou nikdo myslící nechceme vypadat. Jinak díky za pořad a přeji hlavně zdraví. Jirka z Pardubic. Jirka nám tuhle tu sms poslal do minulého pořadu, ale už jsme ji nestihli, takže jsem ji přečetl teď jako první. A, a vyměřený čas jsem viděl, mně se ten film líbil. Viděl jsi ho, Jirko? Jo, taky jsem ho viděl, no. no <laughs> takže, takže já ho doporu. No, je to spíš takový sci-fi, ak -ak akční, ale... E, ale mohlo by to být. <laughs> no, asi, asi ono to taky bude, no. V podstatě každý bude mít nějaký ten svůj kredit, akorát hold, tam to teda bylo nějak, myslím, čas, čas e, vlastně na život, jo, tak tady mm -hmm. třeba se může stát, že v podstatě bez toho kreditu, pokud bychom ten čas proměnili na nějaký peníze nebo finance a pokud nikomu ten kredit dojde a nebude existovat prostě způsob, jak ho dobít, mm. no tak taky umře, že jo? <laughs> jo, prostě akorát no, ekonomicky, no, ne fyzicky. No, jako jas, tom, pr prostě může. tak, jak to funguje v Číně. Tam je jasný, že ten, že ten model je prostě Čína, jo. To jako je evidentní. Tak, máme tady telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, Zenečku, slyšíme se, já tě zdravím u telefonu Leoš a zdravím taky Jiřího Kofroně, taky zdravím taky do pána Ahoj. Dobrý večer. Ahoj, ahoj, ahoj Zenečku, A zdravím taky pana Vladimíra a Soničku. Takže a Martina Rukáta, už je určit, protože určitě poslouchají taky z vysílání Svobodného rádia ze Studa Berlin a pak obyčejně všechny poslouchače Svobodného rádia. Zdeny, naprosto opravdu skvělý pořád a můžu ti říct, že musím souhlasit i s, Jirkou Kofroněm, který ještě před přestávkou říkal, že to opravdu zní jako pohádka, jako jo, i když je to taková pohádka, no, jak už to se zmínili, no, jasný. A jinak jako. To, opravdu říkám, moc skvělý porad, za který vám moc děkuju a tady tento, že jste rozbalili ten velký reset, bylo velice správný a každý, kdo má to rozum, tak asi pochopí o to co všechno vlastně go, jak se lidově říká. Takže ještě jednou hezký večer vám všem a všem posluchačům Svobodného rádia a taky hezký nastávající víkend. Takže za, zdený zatím čau. A je to perfektní, dneska absolutně bezchybný, jo. Je to krásně čistý, takže... Jo, super, Dali. tak, díky moc. Díky. Ahoj, Ahoj. ahoj. A i zde mi takže taky čau, to je A dobrou noc. Dobrou, ahoj. Jo, děkujeme, děkujeme za pochvalu. Tak, jenom opravíme trošku, ty, se, ty seš, Jirka Froněk. Jo, jo, tak, ale, ale se... tak jako v pohodě, už jsem se tak... slyšel varianty, ale tak to se tak stává. Jo, tak ty, je to v pořádku. Tak, tak jinak samozřejmě tady je, důležitá, tady je důležitý neustále zmiňovat a připomínat to, že tohleto jsou plány, oni už samozřejmě, ten velký reset je v podstatě v plánu a... Ty přípravy nebo ty přípravy, ono už to běží. Jo? Minimálně od uh, přijetí agendy 21 a uh, hlavně od přijetí agendy 2030 je jen a pouze na lidech, kam daleko to nechají zajít. To je prostě absolutně nejdůležitější poselství, uh, který k tomu můžeme uh, nebo můžu já osobně dát. Protože tohle za nás opravdu nikdo nevyřeší. A tady se Znovu v podstatě platí to pravidlo, nebo jestli je to pořekadlo, nebo že prostě ten, kdo zaspí v, té de v demokracii, tak se probudí v totalitě. A hmm. mně se zdá, že spousta lidí tady ještě stále spí. Tak Jirko chodí nám tady SMSky dneska hodně. Hmm. Takže já jdu na další. Dobrý večer, pane chytro. Znáte seriál Black Mirror? Doporučte ho posluchačům. Je na Netflixu a jsou to příběhy z blízké budoucnosti a ukazují nám veškeré aspekty Great Resetu. Technologie, transhumanismus, kreditní systém a tak dále. Je to dost depresivní. Několikrát se řeší i digitální identita a rozvíjí se tam zajímavá otázka, že digitální identitu bude možné například miliony let mučit. Je to CCA 25 dílů, a každý jeden stojí za schlednutí a zamyšlení Michal Třebíč. Tak, já Netflix od minulého měsíce mám. Já na některé ty pořady nebo na nějak, některou tu tvorbu se dívám dost kriticky, protože já tam samozřejmě vidím spoustu skrytý i otevřený propagandy, ale na tenhle ten seriál. Pokud mi to čas někdy dovolí, tak se podívám, protože já mám tak čas maximálně dvě hodiny v týdnu na to, abych se koukal na, na televizi nebo na takovouhle tvorbu, řekněme. Takže, takže to je ode mě. Co ty, Jirko? No já jsem, já jsem tenhle pořád teda ještě neviděl, jako je pravda, že tam je ledascos, v podstatě některý jsou i jakoby dost, dost, takový jakoby v pořádku, že jsou korektní, jo? že nejsou opravdu mm. nějak zmanipulovaný, jo, určitě, určitě, člověk si tam najde, jo, neviděl jsem to, podívám se na to, určitě to bude třeba zajímavý, jo? že to aspoň potvrdí, jo, ty informace vlastně, které my máme, mm -hmm. jo? Tak, máme tady další SMSku. Dobrý večer. Oba vás zdravím a chtěla bych se zeptat. Někde jsem slyšela, že Bill Gates skupuje nějaké velké pozemky, tak jak to jde dohromady s tím bez majetku. To bude platit pouze pro obyčejné lidi, děkuji Ludmila jižní Čechy. Tak Jirko, teď dám slovo tobě a pak na to odpovím já. Tak, já jsem tohle taky slyšel, tuhle tu zprávu, a mám za to, že to pravda je. Jo, Proč to skupuje, no, zatím se moc jakoby neví, jo? to se můžeme spíš dohadovat. Jo? Jestli, jestli podle mě, podle mě jestli se tam nechce udělat nějaký, jako buď to, buď to vývojový centrum pro nějakou tu umělou inteligenci jo, aby byl v podstatě krok napřed. Jo. Druhá varianta je, že si tam může třeba udělat uh, nějaký, nějaký, svoje, řekněme, uh, výrobní pole, tak aby byl prostě soběstačný a mohl prodávat. Jo, a jo, další možnost je, že tam může vzniknout i umělý město, jo, jako má vzniknout uh, někde na moři poblíž Ameriky, jo, prostě uh -huh. samostatný, uh, řekněme, ekologicky čistý město, jo, jenom pro VIP lidi, že pokud, pokud, bude potopa světa, tak prostě oni přežijou. Jo, a samozřejmě jo, je, to, je to momentálně teda sci-fi, oni plánují, že to postaví někdy v průběhu, já nevím, deseti, deseti, dvaceti let, nechci jakoby kecat, jo, a nevím teda, kdo jim to financuje, ale takovýhle prostě obrovský projekt, jo, vytvoření, Obrovského města prostě mm -hmm. na, na moři, to, to prostě to musí být úplně šílenost, jo. Takže, takže možná se dočkáme něčeho takového i tam u něj. No. Mm -hmm. Já mám k Billu Gatesovi jenom jednu poznámku, byl o, o, o tom, že jestli skupuje nebo neskupuje pozemky, já teda nevím, ale co vím, takže se vyjádřil k tomu plánu přejít na vegetariánskou stravu. Pouze na vegetariánskou stravu. A do toho spadá i maso, který by mělo být, řekněme, uměle vyráběný. My se o tomhle tom budeme určitě bavit v některých dalších pořadech a já k tomu připravuju taky samozřejmě, samozřejmě článek, a je to, pokud bych měl na to mít, nebo pokud teda podle mého názoru, pokud on skupuje nějaké velký pozemky, tak já si myslím to, co si v podstatě řekl ty, Jirko, plus například taková IKEA, tak ta se rozhodla taky skupovat obrovské pozemky a to v uvozovkách v rámci vlastně té ekologie, že oni tam si vytěží to dřevo, protože proč by ho kupovali, že jo, když si koupí rovnou celý pozemek, no a v rámci ekologie tam vysází nový stromečky. Jo? A to je zase prostě, to je prostě zase další, řekněme, známka toho, že oni opravdu chtějí úplně se zmocnit úplně všeho. No, hmm. Takže... Jo, ono, promiň, mm -hmm. že ti takhle skáču, ono se to týká i té tý sdílené ekonomiky. Jo. Já pokuč, Pokud budeme mít teda prostor, tak bych připravil pak nějaký článek k tomu, aby, aby jsme to tak nějak dali dokupy, aby vlastně lidi, v podstatě jakoby i paní, co se teď ptala, tak vlastně zjistila, jakým způsobem ta sdílená ekonomika funguje. Že to prostě vydělí absolutně společnost do tříd, jo, v podstatě, o ty a ty nejbohatší, tak on samozřejmě nebude na té straně těch nejchučích, jo, ale spíš na té druhé, No, tak to je jasný. On je jeden z těch hráčů na poli toho světového ekonomického fora. Já jsem na to právě chtěl odpovědět taky. To byla vlastně první té otázky ten velký reset je hlavně o tom, co si Jirko teď ty říkal. Pár lidí, řekněme pár těch, nebo ono jich nebude pár, ono jich bude celkem dost, ale mm. na celkový počet vlastně lidí vůbec na planetě, tak pár v podstatě budou ty bohatý, ti vyvolení, a těch se tohle sto týkat nebude, ty na tom budou naopak vydělávat, respektive jim zbydou peníze, který v podstatě si za těch posledních 30 let nakradli, a díky politické korupci hlavně a zejména. A, a potom ten zbytek, ten bude prostě chudý a bude žít v tom, to se nedá ani nazvat jako komunismus. Jo? To je ještě něco, to, to je něco mnohem, mnohem horšího, protože, jak jsem říkal na začátku, v komunismu člověk aspoň měl to právo na osobní vlastnictví, aspoň na nějaký. Jo. Tady, podle těchto z těch jejich plánů, už ani to není. Tam už zůstává opravdu jenom to sdílení. Takže, takže hmm. to, je, to, je, k tomuhle tomu. Tak, máme tady další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás oba a děkuji za pořad. Mám dotaz, vztahuje se tento plán do roku 2030 na státy v rámci EU či i mimo ně, Marie? Tak já na to odpovím. Tyto plány se vztahují v podstatě na celý svět, protože je to otázka globální. A já teda nevím, jestli, nebo zatím jsem nenarazil na nikoho, kdo by do toho kdo by do toho plánu jako nezapadal. Jo, to je taky, to ono to souvisí taky s otázkou, která mi byla položena už od několika lidí. No jo, pane Chytra, ale kam my teda budeme utíkat? Nebo kam teda bychom mohli odejít, když tady oni tohle to nastolí? A já jsem se na tohle ptal, řekněme, v politických kruzích, tady v německých. A docela, docela jsem dostal zajímavou odpověď, protože mi bylo navrženo, že v podstatě nebude sice nikam, ale momentálně, že připadá v úvahu Brazílie. Překvapivě. Tak jsem se ptal, proč zrovna Brazílie, protože ty jeho americké státy jsou většinou, řekněme, socialisticky politicky vedený. A bylo mi sděleno, že Bolsonaro je člověk, který má podobné myšlení a podobný postoje zastává jako Donald Trump. Takže tam je, řekněme, nějaká naděje nebo vize toho, že tam by se to, ten velký reset, že, že by to tam tak drasticky být nemusel. Ale říkám, to jsou. To jsou uh, informace, které jsem, jsem dostal a které jsou platné teď. Nemusí to platit zítra. Jirko, co ty? No, já si myslím, že samozřejmě asi. Uh, ten pokrokovější svět, řekněme, mm -hmm. vyspělejší, že jo, tak uh, ten asi vpluje do toho daleko dřív, než uh, ty země, které jsou momentálně dneska pozadu. Jo, no což, to rozhodně. Což, jo, což v podstatě byla i železná opona pro nás. Mm. Jo, dalo nám to, nebo poskytlo nám to prostě nějakých XX let. Mm. Jo, řekněme, lepšího prostředí, než jo, takže jsme pozadu. Mm. Oproti západu. Jo, Máme tak, tady. Jo, mm -hmm. Máme tady mm -hmm. telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíte mě? Ano, ano, slyšíme slyšíte se. Mm -hmm. Tak zaprvé strašně moc děkuji panu Chytrovi za práci, kterou dělal už zpětně, až to byla Istanbulská smlouva a podobně. Strašně moc děkuju. A takový dvě jenom rychlé otázky. Mm -hmm. Já se teda omlouvám, Já svobodný rádio poslouchám pouze tak dva, tři týdny. Vím, mm -hmm. že. To rádio, e, tam jsou spíš názory, že teda koronavirus skutečně je, že tady je mutace a že teda to hrozný. A mě mi názory vás dvou. První otázka, za prvé, počítáte před velkým resetem s tím, že přijde ke kolapsu ekonomickému, přijde k anarchii na světě, to je první otázka. Mm -hmm. A druhá otázka, vy dva, e, strašně si vás vážím, to je super, mm -hmm. ale myslíte si skutečně, že tady nějaký koronavir je? Můj osobní názor je, neříkám, že mám pravdu. Prosím vás, to je chřípka, když se normálně dí, díváte na zprávy od světových odborníků jako lékařů, kteří se dostanou teda do, do mainstreamu, tak dokonce říkají, že ta smrtnost je menší než některý druhý chřípek. Neříkám, že mám pravdu, ale samozřejmě je to vytvořený uměle. Takže tyto dvě otázky a strašně moc děkuju za perfektní pořad. Děkuji mm. moc. Taky děkujeme za zavolání. Hezký večer. Naschle. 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 Tak co ty, Jirko? <laughs> No, co já, no, tak jakoby asi vezmu z kraje, tak ke koronaviru, tak koronavir je, je chřipka s dobrým marketingem, takhle, jo, to, to rozhodně, jo, nik, nikdo teda netvrdí, nebo, nebo já si nedovolím tvrdit, že prostě ta úmrtnost je nějaká, vyšší, nižší, jo, nejsem na to odborník, nerozumím tomu, jo, můžu akorát teda říct, že některé lidi jakoby tak to opravdu zabilo, některý lidi to skoro přizabilo, někteří lidi mají následky, ale většinu těch lidí, který jakoby znám, tak v podstatě to prodělali, přežili, nic se jim vůbec nestalo, nic se jim, jo, nějak jakoby nepřihodilo, je dost reálný, že vlastně ti lidé, kteří měli problémy, tak mají samozřejmě i jiný zdravotní problémy. Takže může to být prostě v podstatě jenom rozbuška k něčemu, jo, ale v zásadě bych se vrátil spíš na začátek mhm. toho koronaviru jako takového. Mě by spíš zajímalo, než jako co dělá, nebo kde teď lítá momentálně, tak kde se vzal, jo, Nejsem přesvědčený, nikdo mě ještě o tom nepřesvědčil, že by prostě pocházel teda z nějakého si netopíra, jo, nebo z nějakých jiných zvířátek, jo, a myslím si, myslím si, že prostě tohle je jenom zase, zase prostě nějaká část, nějaká etapa prostě něčeho většího, jo, co teprve po koronaviru přijde. Mm -hmm. to... Jo, takhle, takhle, jako to vnímám já, jo, mm. ale je to čistě subjektivně můj názor. Jo. Mm. Tak. Já jsem koronavirus přestal řešit po té takzvané první vlně, protože samozřejmě, když se poprvé objevila tahle stáh, řekněme, pandemie vyvolaná médií a politiky, tak já jsem samozřejmě měl z toho obavy, asi tak jako všichni. Podporoval jsem ty roušky a, a, a ty různé opatření a tak dále. Ale mě už tady neštimulovalo to srovnání v podstatě to, co se dělo v České republice a to, co se dělo tady v Německu. A já to dopovím, protože máme další telefonát, tak já to dopovím po něm. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, den do Pepa ze Severu. Zdravím Pepa. Zdravím hosta. Hmm. Já jen k tomu koronaviru, jak to taky vnímám já, je to, je to prostě vir, takže to je nějaký, nějaká mutace silnější, mutace chřipky. A lze to léčit třeba i, i soprinosy nebo neosinforte a různýma lékama, který nám nikdo tady neposkytuje. Když měl člověk obyčejnou chřipku, tak, na to, tak si na to koupil v lékárně Coldrex nebo nějaký tyhle ty dostupné léky a vyležel se z toho. A takhle, sam, takhle by to probíhalo, kdyby ty léky byly dostupné i s tím koronavirem. A tohle to všechno je ten plán. Grey Reset, jak se tady bavíme. Také to vnímám. Já děkuji, skvělej pořád a mějte se hezky. Díky, taky. Tak já v podstatě na to navážu, budu pokračovat dál v té odpovědi, protože samozřejmě mezi tím, co v České republice při té první vlně už běželi hororový scénáře, tak tady v Berlíně to bylo úplně ještě život měsíc, měsíc byl tady život takový úplně normální, nic zavřenýho, žádného omezení a tak dále. Takže už to mi bylo, už to mi bylo divný a potom samozřejmě přišly ty hororové scénáře i tady a ten zbytek už všichni známe, protože pak jsem o tom začal v podstatě mluvit dál, dál veřejně. Nicméně koronaviry ty tady byly, jsou a budou. Já ne, samozřejmě neříkám, že koronaviry koronaviry nejsou. Já pokud osobně můžu říct, tak věřím paní Soně Pekový, protože není jediná, kdo tvrdí, že tahle nová mutace, koronaviry mutují přirozeně pořád, ale že tahleta, zrovna tahle mutace byla dělaná nebo proběhla v laboratoři. Uh, v podstatě ale, co chci říct, to nejdůležitější, že mě už to dneska ani nezajímá. Protože, uh, protože uh, je evidentní, že uh, to, co si říkal ty, Jirko, že prostě žádný masový úmrtí uh, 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 na, to, uh, na to nejsou, že největší vlastně ty vlny, Přicházeli vždycky, když byly nejpřísnější a nejtvrdší opatření, hmm. přitom by to mělo být naopak, takže tenhle ten cirkus já naprosto odmítám a jsem stoprocentně přesvědčený o tom, že celý tenhle ten korona cirkus je zneužívaný politicky k prosazení vlastně úplně jiných cílů a to ty přeměny Uh, to ty přeměny, řekněme, ekonomické, přeměny společnosti a přeměny politiky. Jo? O tom já jsem naprosto bytostně přesvědčený a přesvědčují mě o tom zejména zprávy i z mainstreamu, hlavně z toho německého. Uh, můžu se zpátky vrátit nebo připomenout ten skandál z minulý neděle, kdy se kdy uh, die Welt, Amazon tak, přinesl zprávu o tom, jak ministerstvo vnitra německý v čele s, s Horstem Zehoferem, což byl nebo což je teda bývalý premiér Bavorska, tak jak dělali nátlak na Robert Koch Institut, aby jim vypracovali při té první vlně takový matematický modely a výpočty, aby jimi mohli omluvit ty drakonické eh, opatření a omezení, ze kterými potom přišli. to znamená. D Welt přímo napsal, že eh, v podstatě ty lockdowny a ty opatření nemají vůbec žádný zdravotní základ, ale eh, hlavně a zejména politický tečka. To prostě jako tady já o tomhle tom už dál vůbec nemusím ani přemýšlet, jo. A mimochodem zakazovat lidem chodit na čerstvý vzduch, jo, do hor, na liže a podobně a ještě tvrdit, že zrovna na horách, no, hele, ne, prostě ne, ne. Jo, takže, takže tak, no. Tak, uh, chceš k tomu něco ty ještě, říku? Jo, samozřejmě, no tak jenom ve stručnosti, oni samozřejmě, ty opatření, jo, jako takový, tak jsou prostě, pro mnohý horší, než ta nemoc samotná, jo, protože někteří si ji jakoby, že jo, jednou, dvakrát, někdo dokonce třikrát prodělal, jo, hmm. nic se neděje, že jo, ale nikam nemůže chodit, jo, zdraví lidi nesmí chodit, jo, lžovat prostě, jo, ale nemocní se můžou houfovat v obchodech, jo, prostě celý je to postavený ja. na hlavu a samozřejmě, že to směřuje akorát, jo, k tomu, aby prostě rozbili komplet společnost, tak jak ji známe dneska. Hmm. Podívej se, já každý den jezdím do práce jo, tím odporným, hnusným esbánem, a oni ti tam hlásí každých pět minut, e, e, jak oni to říkají, společně proti koroně dodržujte e, rozestupy, mějte zakrytý ústa a, no, a, a nos, jo, a přitom úplně narvaný vlaky, hlava na hlavě, prostě všecko úplně. Úplně postavený na palici, jak se říká. A e, jako já se opravdu divím, že, těm, e, že že ty lidi se takhle prostě nechají jako, jak, jako zblbnout, jo, protože e, to prostě, t, t, to je takových protikladů, jo, v těch nařízeních a v tom, že tomu člověku opravdu, zůst, opravdu zůstává e, rozum stát. Samozřejmě, že jsou lidi, který i mě atakují, a, a vy chcete, aby jsme všichni umřeli. A dokud tady bude věr, tak prostě tak to nikdy neskončí. Jenomže on ten věr tady bude tak dlouho, dokud se o něm bude mediálně mluvit. Jo. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Zinku tady je Božan ze Selska. Zdraví pohdání. od tématu a chtěl bych se jenom zeptat, jak by to potřebuje do, do, do Flensburgu a chci jít je vlakem. Jak, jestli ne, neví, nevíš, jako, jaké jsou teďka jsou ty opatření, přesto Německo musí mít jak starý dlouhý test. Bylo to příští týden v pátek, by to asi bylo, nebo v sobotu. Prosím tě, tak mi zůstaň... Na zůsta Hamburg, a pak do Flensburgu. Hmm, tak mi zůstaň na telefonu, já ti na to odpovím. A kdyby si měl nějaký hmm? doplňující dotaz, tak uh, prosím tě, aby si se mohl ještě rovnou zeptat. A, jinak, jo, a chtěl jsem jako pochválit, jako, že s tým, jsem se perfektně doplnil jsem, jako s tím Jirkou. Jo, tak... vás chci taky, to chci pochválit, takže jako perfektně. Jako, jako, jako nejlepší, musím říct tak jako. Takže tak jak tak ten a budu, poslouchat, budu poslouchat v rádiu teďka, takže je i tu odpověď. Tak, tak takže super. já se vám daří a, a perfektní jako práci a perfektní máš nadzory hmm. na ten covid, že to je hlavně politické. Takže to je jako, jako, nikdo nespoklím ale je to hlavně politické. Ano, to, je to, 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 to je zpoklín. prostě, to je prostě je to jako, takže jako, jsme kam před tebou, vyjdeš, bojuj a si skvělý a jste všichni a jste si v oh, takže, díky. Tady, vydal, jako tu informaci, bych potom. je. Mě tak, uh, tak, tak mi Bohdane, a... Bohdane no. vydrž mi, prosím tě, na telefonu, já ti to teď konařčím. Jo, jo, protože kdyby mm. jsi měl dotaz, mm. ještě nějaký, co, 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 co bych třeba neřekl, nebo co je pro tebe relevantní, víš, mm. aby si se mohl zeptat, jo, jo. jestli tě můžu zdržet. Uh, s, cestama no, do, může, může, jo, s cestama do Německa je to momentálně totiž to tak, že přes hranice se dostanou pouze lidé, kteří buď to mají v Německu trvalý pobyt, anebo Pracují a nebo uh, pracují v Německu, ale pozor jenom v systémově relevantních firmách. Jo? To znamená, Aha. že pouze ve firmách, například, jestliže že řidič kamionu a převážíš zboží, nebo zdravotnický personál, uh, jo, nebo ve státní Aha. Správě, jo. Ale, pokud, no, takže, tak, tak. ale pokud, jo. pokud třeba děláš u nějaký firmy, já nevím, uh, která Žeš. prostě není systémově relevantní, tak, mm -hmm. tak se ti může stát a pravděpodobně se ti i stane, že tě pošlou zpátky jako na těch hranicích, mm -hmm. jako zpátky do České republiky. Mm, ale a, j Jo, ale pozor. Mm -hmm. Já tam jen tak soukromně, abych vám potřeboval s, s soukromě zajít, ale jak tě se začít dostat, a, a je studentí to mají jak? Ještě zahadu, ještě volna, ještě. No, školy jsou tady, tady, školy jsou tady uzavřený, takže taky ne. Zavřený, takže to Ano, a prosím tebe, ale. Hmm, takže uh, taky. Uh -huh. Všeobecně platí, že člověk musí mít tak nebo tak negativní test, nesmí být starší 48 hodin, 48 hodin. a musí mít potvrzení od zaměstnavatele, že je zaměstnaný a plus že ta cesta, odůvodnění, že ta cesta byla neodkladná. Jo? Takže... Hmm, takže to Takže soukromě teďka asi ne, no. Takže, teďka soukromě, jak už tam s kamarádem ta, takže teďka soukromě ne. Já bych ti to nedoporučoval, hmm. protože právě v těch vlacích, právě v těch vlacích hmm. vím, že oni jo. chodí policajti a oni vrací. Mm. díky moc a za, za odpověď a co vám daří a a i pozdravuji a Jirku. Zdravím. Takže, jo, a dobrou jo, noc. Jo, díky, taky, dobrou noc. A díky. Jo, dobrou noc. Díky. Tak, takže to byl jeden velice faktický, uh, faktický dotaz. Uh, je zajímavý, uh, že v podstatě na to uzavření těch hranic se snesla obrovská kritika na Merkelovou. V podstatě, to, v podstatě tenhle ten její krok, který ona s nikým neprodiskutovala dopředu, jo? ona prostě rozhodla a bylo, tak dokonce se dostala do křížku i s Uršulou von der Leyen. Jo? Takže i když podle mýho názoru je to jenom mezi nima je, je to jenom taková jako mezi nima z, zrovna mezi kočkovaná. nima dvoma je to jenom taková jako kočkovaná jo a stejně tak <laughs> jo. jako to bylo mezi Zehoferem a jí ale, a, ale a, hlavně fr Francouzi se bojí. Hmm. no. No jako Němci Němci se bojí jako zcela logicky že jo protože jako by oni jsou v podstatě závislí na naší levné pracovní síle jo protože nikdo jiný nebo většina, co tam dělá v těch montovnách tady, protože jsem z Karlovarského kraje, že jo, tak jo, no většinou dojíždí Češi, že jo, a když byl, když byla první vlna koronaviru, tak jakoby, chachachá, chichichy, jo, nikdo nic, jo, celá fabrika se promořila, jo, a, ale jakoby furt jela, jo, a furt jde i dneska dál, jo, nic se prostě nedělo, jo, takže hm, nemyslím si, nemyslím si, že by to teda jako úplně zničilo ekonomiku, ale myslím si, že Německo to teď jakoby trochu poškodí. Jo? Jo? No, protože... on, on je to záměr. On je to, hmm. on je to záměr. Uh, Merkelová má prostě uh, politické, politické zadání ekonomicky zlikvidovat Německo, protože jakmile zlikviduje ekonomicky Německo, zlikviduje i půlku nebo celou Evropu. To za hmm. prvý. A za druhý... Um, Uh, uh, Merklová v podstatě uh, ona se rozhoduje už jako, jak jsem říkal sama za sebe. Jo? Ona uh, to, co si usmyslí, tak to prostě udělá. Jo? Takže uh, takže uh, tady je to evidentní, a mimochodem uh, odbory, německý odbory uh, varují před tím, že pokud zůstanou ty hranice na německé straně dlouhodobě nebo delší dobu uzavřený, tak budou, tak budou velký problémy se zásobováním a s dodávkama zboží. Jo? T tohle z toto už kritizují uh, právě, mh, právě odbory z různých, různých, těch firm. No? Takže... Hmm. Um, to já můžu taky kritizovat, protože z Karlovarského bývalého okresu tak jsem jel že do Sokolovského, hmm. jo, a v pondělí jsem přes hodinu čekal ve frontě. Jo. Prostě, než, než policajti se podívají na jakýsi papír, jo, že, že prostě tam jedu z důvodu zaměstnání. Jo. Prostě je to tak jo, bláznivý, prostě každý den tohle to musím absolvovat, jo, prostě někdy je to 10 minut, někdy hodina, hmm. jo. člověk neví, kdy přijede do práce, jo. a neví ani, hmm. se vrátí domů, hmm. jo. je to prostě šílená šeškárna a absolutně k ničemu, jo, k hmm. ničemu, hmm. Jo. Je, je, a jako tohle to, to, víš, já si vzpomínám na to, jak na nás v uvozovkách sluníčkáři řvali, Uh, že, a u eurohujeři hlavně, že my chceme uzavírání hranic uh, kvůli, kvůli imigrantům a uprchlíkům a že, že to k tomu nikdy nedojde a že to není možný a to. A podívej je, se dneska, dneska nejsou kontrolovaný je, nejenom hranice, řekněme státní, ale i okresní, jo. Tak, kde to no, jsme. Jako no kde, největší. A největší je gól je, dneska, dneska mi kolegyně říká, hele, koukni se na mapice Z, ne? Tak jsem se koukl na mapice Z a ono je to tam opravdu červeně vyznačený, Mně to, jo, mě to prostě úplně rozesmálo, jo, myslel jsem si, že snad, jako kdyby Chebsko a Sokolovsko mm. se mělo vodilit, jako by k Německu zase, nebo, mm. jo, prostě, že úplně vyznačili, jo, jo, prostě, jak když nějaký umělý hranice si tady prostě stanovujou, mm. jo, a já doufám, Teda, že se to nebude týkat zase dalších okresů, hmm. nebo za chvíli co hmm. budou zavírat ulice, nebo je, jo, prostě nebo baráky, jakože jako z, z paneláku prostě n, nikdo z vlastníků nepůjde ven, jo, prostě teď bude tady červeně. Tady v Německu vyznačený. už to udělali, že zavřeli tuším jeden no. panelák do no. No. No, no, no. no. že se tam, že tam nějaký lidi byli nakažení tím novým mutantem. Tak nikdo mm. nesmí ten, ten barák opustit. Jo, jo, tady, tady v Německu to jede. No, ale mm. oni, oni zkoušejí, oni opravdu zkoušej to, kam až daleko můžou zajít, a bohužel, jako těle těch absurdit, bude samozřejmě přibývat, protože lidi si to prostě nechají líbit. Jo, mm. a to je na tom, v podstatě bych řekl, to nejsmutnější. No, Já, pokud... už, taky, už taky přibývá, protože v pondělí už máme mít nahuběné jednu, ale dvě roušky, jo, Prasím. za ráz, když nebudeme mít teda respirátor, jo, Takže za Aha. chvíli budou teda dvě, tři, čtyři, pět, deset. Za chvíli budeme jako běhat s čím jako s pytlem na hlavě. Jo, prostě fakt, fakt úplně ujetý, jo? Hmm. jako opravdu, když trénují hmm. prostě lidi, co, co až jako zkousnou, no? ale vypadá to zatím teda na ulici, že oni jich jako pár zkousnou, klidně i těch pět roušek, cenou se neudusí asi, jo, jo? jo. Víš, je to hrozný. Nejhorší je, že na to, že, že, že na to se hrozně hrozně chytají star, starší a starší lidé, jo? já tady potkávám, já už jsem o tom taky mluvil, já když vidím ty chudáci důchodce, ty stařečky jo, a, ty, a ty stařenky, jak oni mají ty FFP2 nesmyslný respirátory na obličeji a jak oni nemůžou popadnout dech. Mně je z toho úplně zle, jo. ale prostě takhle je to politicky, takhle je to politicky prostě daný, takové tak, takový bylo politický rozhodnutí a, ani, a většinou ani ty lidi sami, jo, prostě oni tomu věří, no, že jim to jako pomůže. Jo, je, je, to hrozný, jako je to hrozný, z lidského hlediska je to, je, je to úplně šílený. Teď jsem koukal na zprávy, já nevím, předevčírem na německý a tam ukazovali, jak se děti budou vracet zpátky do škol, od 1. března. A teď oni tam ukazovali ty malé dětičky s těma hadrama na puse. Ja, ja, jako, to jsem nedal, jo. To ti říkám, to se ti přiznám rovnou, to jsem prostě nedal. No, je to, je to, je to dilema, že jo, protože děti děti se mají vrátit do školy, ale s tím, že si budou muset srkat špejly do nosů o, o každý hmm. ob dva dny, Jo, pak ve finále se zjistí, že vlastně ty testy mají nějakou ukazatelnost někde kolem 20%. Hmm. Takže v podstatě jsou k ničemu hmm. jo. a když už by nebyly, když už by fungovaly hmm. na 100%, tak to stejně ukáže maximálně uh, aktuální stav. Hmm. Jo, to neznamená, To neznamená, že za hodinu to dítě. Jo, se nemůže nikdy nakazit. Jo. A teď jako zase za dva dny testy, jo, to je prostě fakt, fakt je to úplně k ničemu, je to prostě zvrácený. Jo. To je, na, to není, na to není snad ani co říct, jo, že to prostě rozum nebere. Co se týče těch FFP2 respirátorů a tuším, že se jim říká i R95, tak tady v Německu a dokonce o tom informovala právě i veřejnoprávní německá televize, Uh, opět mělo ministerstvo zdravotnictví spolkový skandal, kdy oni vlastně při v dub v březnu tuším nakoupili uh, nebo no nakoupili uh, desítky milionů tědle těch FFP2 respirátorů a v podstatě si je nepřevzali a nezaplatili je. Jo, oni z 60 kamionů si vzali jenom jeden. Řekli, že na to nemají místo, kde by to skladovali. A 59 kamionů poslali zpátky tomu dodavateli. Uh, nutno tady teda ještě podotknout, že jsou to, že jsou to čínský res, uh, ty respirátory. A uh, pravděpodobně, uh, aby se, nebo ne pravděpodobně, ale aby se toho zbavili, jo, a aby tu zodpovědnost za, ty, za vlastně tohleto spackaný rozhodnutí uh, přehodili na někoho jinýho, No, tak to udělali formou nařízení. A já jsem slyšel, že v České republice to bylo jako podobně, jo, protože RKI, Robert Koch Institut, ač je teda silně jako politicky ovlivněný, což teda bouchlo uh, minulou neděli, tak uh, přeci jenom oni, uh, i oni říkají, že tyhle ty že, nebo varují před každodenním užíváním těch FFP2 respirátorů, protože za prvý mají negativní zdravotní dopad na lidi s dýchacími potížemi, hlavně starší lidi, na lidi, kteří mají problémy se srdcem a tak dále. A říkají, že nejsou vhodný pro všechny skupiny obyvatel, a pro celkový, pro, vlastně pro všechny, že nejsou vhodný jako pro dlouhodobý užívání. Jo? Přesto prostě vláda rozhodla tak, jak rozhodla. Takže tady, tady se e, tady se prostě střetává odborný názor s tím politickým. No? Mm. No, asi je to jako většinou o politice, že jo, protože uh, prostě máme nějaký lidský tělo, že jo, máme nějakou pusu, máme nějaký nos, jako aby jsme uh, měnili, že jo, ten vzduch a vypouštěli ten špatný ze sebe v podstatě, mm. jo, tak uh, mi přijde dost zvláštní, teda, že zase jakoby na zpátek vdechujeme, jo, myslím si, že ty uh, Petryho misky, co ty lidi nosí na čumákách, no tak uh, asi jako zdraví určitě nepřidají. Možná, že některý teda nebudou mít koronavirus, mm. ale budou mít daleko horší problémy. Jo, jo. předtím varujou, varujou už taky nějaký studie tady vyšly, já jsem o tom taky, tuším, psal článek, že na těch rouškách a respirátorech při dlouhodobém nošení, že se samozřejmě, že to je živná půda pro mikroby a pro bakterie a že to může způsobovat obrovský problémy. Tak, nic, čas nám vypršel. <laughs> Čas nám vypršel. Uh, Jirko, díky moc, že jsi byl uh, zase tady s námi. Uh, příští víkend máš ode mě volno. <laughs> pardon, příští pátek. Máš Jasně. ode mě volno. Uh, já se budu, uh, já se samozřejmě, s posluchači, um, zase uslyším v, ve středu při zprávách. A příští týden, v pátek, potom dalším díl, teda velký reset. Takže to je pomalu ode mě všechno. A Jirko, my se zase uslyšíme za dva týdny. Jo, děkuji a přeji hezký večer všem. Tak jo, príma. Takže vážení posluchači, mě nezbývá než se s váma už teď rozloučit a také vám popřát pěkný večer a jak říkám, uslyšíme se ve středu při pravidelných zprávách, hlavně, hlavně z Německa.